Okay, teď vám ukážu něco mega úplně. Koukejte, bude to, hodím to tam, odrazí se to sem, padne to na to a potom to tady bude stát. Tak jo, já vám to ukážu, jak se to má dělat. Jello Beats, holla at me. To si děláš srandu, vidíte to? Oh!